Hej, tohle bude hrozné, kámo. Tohle bude fajn. Když tak jako mi dáš, nemusíš jít půl. Co? Co? Jako mi dáš, nemusíš pomáhat junglerovi. Okej. Okay. Ale 250 pes, nice. 250 FPS. Jo, ale to je hustý prostě. Já to mám bloknuté, aha. Tak to unlockni, to poletíš ty víš. Tak 400, no hra. Hold our ground. Attack them in the předtím, mám 60 FPS. Já nesukám to. Jakuba, nemůžu najít FPS, kde se to hledal, to máš? Hej, to bylo nebo. Já ani nevím, to poskytuje kdo vlastně, GeForce? Nebo kdo to tam nabízí? Ty FPS dole v takovém tom levém rohu, takhle ty zavána. Já se nechci. Cože? Že nějaký her, u který nejdu vyjde FPS nahoře vpravo, tak je máš ukázané dole vlevo a jsou udělaným napsané. A poskytuje to program. Jo, Shadowplay, ne? Aha, takže to bude... Ctrl Z? Ale ne, jak to máš napsané vpravo na vrchu, pod killama. Aha. To je ve hře, ne? Jo, to je no je, ale to se neukazuje a já nevím, jak se to zapíná. Tak to ani nevím, to je správno, když se to ukazuje. Ne? Jak se mačka? Hej, to mě poser. Myslím, jsem miniona. Jednoho? To je hustý. Jo, že? Jo, a to zní přestávku, nevím jak to. Ty vole, několik let. No, vzpomínáš si třeba ještě na Vanilla Bear? Jo. Kámo, tento tak ty vole. Úplně flashback. Jsme to tryhardili. No to jo, no. Nebo Filipa s Katarinou na topu, který non-stop stavěl tanka a všechny tam vyjebával. Dobrá, teď mě otravuje Mates. Na to? Máš barvy mu něco? Všechny? Dobrý, máme to. Ani když je ještě raz chytíš, tak ho zabiju. Tak už ho můžu zabít. Já na tebe mluvím jako bys byla včenku, já jsem kokot. Já nejsem, já jsem teďka na sepatovi. Já tam vidím, takže z Harvika říkám, že to jsi určitě ty. Tak jo, no, dobře. Tak se můžeme taky dobře. Teď mi to tak ovládá. No ani miliona trefí, to mě pojede. Jo, ještě přibyla další liga. Už není jenom bronz, už je i iron. To je ještě horší než bronz. Jo. Ale ne. Oni neměli točíš kam spát, víš co? Co z toho bronzu udělali ještě iron. To je taky fan, prostě. To vyjádření toho ryta bylo úplně a už mě bolí roka. Brzo. Tady panikařím to. Ale je super, že je pátá minuta. Asi jsi furt úplně vzhledu, víš co? Jako taková velká taková ta tiště nesmíla. Já se tady že bez taky zpravěš. Bacha Šejko, tady dole. A bude tady asi nějaký fight. Katarina tam jde. Já nemám manu.
Jo, tak se to dělá. Je, to jsem nechtěl. Maťo, co tam děláš? Umírám. Maťo, co tam děláš? Umírám. Po mně šli tři. Ah, to je hrozné. Vždycky, jak se to hrálo? Není dělá tak, takový velký problém, prostě hýbat s tou kamerou. Ty na chvilku na sobě uzamstí. Jo, to jde! Aha. To mi asi pomůže. Já to jsem v tom byl dobrý. V jednu dobu, sakra. To, co na to zapomněl? Ty vlož to nahrál. To je možná 6 let, já nevím, Jakube. Je to dlouho, já vůbec ani nevím, jak to se vůbec nebavíme tak nějak soustavně, že jsme přestali chodit do smyčky. Tady díl jsem se, tady, počkej, David, to byl, kolik měl, sakra. Tak 13, ne, míň, já nevím, kolik měl, já mám to je chaos v tomhle. Taky. Ale byl strašně jako malej ještě, no malej, no. Ale tak co to už je ta podmínka? Tam je Katarína, Šako, Eša a Trež najednou. Je, taky jsem tak rageil. Campy bot. A to bylo cute. Já se slyším, hele. Ej ne, ale jak to jako chceš hrát, když Katarína, Trež, Katarína až to, Šako, Campy bot. Jak to pak chceš hrát? Užij si to mít záře, teď já užij. Je, ty jsi hrál vlastně ADC. Aha, taky, no. Já jsem, vole, odstrešenu. I s Tomášem jsi. Jo, hrál. A Tomáš byl tvůj support. A prostě jdeš no přes zeď a tam je Katarína a Šašek, co to je prostě. Tam byl support, ty vole. Jestli si to měl, jsme ho vždycky flamili za to, že Kradek. To bylo strašné hodně. Víš, ty vole. Jednou nám to, nevím, to je, myslím, bylo to ještě s tebou, určitě to bylo i s tebou. Meme, jednou co? Prostě on se portoval za Šena, jo, a jak se portoval, tak si hrál 3 nebo 4 kilo okolo sebe se skurveným fanfarem. On si dal 3 kilo a jenom se na někoho portoval. Tak jsem si jenom říkal, tohle je vrchol prostě supporta. Pak vyžíračství jako kráva, jo. A my máte strašně štěstí. Nevadí. Pohodka. Ale i farma, drží se úplně luxusně, 42 farmy. Kliru. Jo, snažím se. Na tohle je to, to úplně mega fajn, jo. Je, co si mám kupovat teď? Boty? Rovnou ten meč, šín. Podle toho vzoru, já si drží. Já nevím, co si nás vyjít, totiž kupuje. Nedotáhnu na stázi. Co potřebu? Manu, rozhodně manu. A rychlost. Co to? Jsem rád, skvěle. Je spolku za camping putu, jde to? Jde to? Toto. Ludens, Echo. Teď by ti mělo dát jak manu, tak i dostatečný damage na Echo za AP. Jo, jasně. Okay. Musím se dostat do ruky prostě jenom. Jo, to bude. Jak má tam dáš češtinu? Mám jít dolů? Já jsem se nedržel puštu tolk. Bote, odřejte se. Jako je po mně, takže co já mám říkat? Aha, tak asi bot nebude komunikovat s nic spíš takže... Ne, nám tam přišel Šašek, takže... Upsi. Jo, co to je ta Eša, ty vole? 5-0, fajn, super. Jej, prostě sunám toho věci. Barfing nejde jiný, no. Ešla na příběh dárky, jako tu byl několikrát.
I returned stronger than I left. Aspoň, že to nejsou rankery. Nebo jsou? Však zvičíme, nejsou. Oh, ano, doufám, že v rankerech nebudou kemci. Jo, to není ranker, že ne? Ne, nebo. Díky bohu. Protože jako, kdyby měly být takový kemši v rankedu, tak... No, no, tak. Katarina, pozor. Stay alert, stay aggressive. Já nemám flash. Hej, tak asi ne. Až jako přijde vyšla skvělo. A Katarina zrovna zůstal HP. Jenom protože jsem měl cooldown kurva. Já jsem se díval, třeba jsem se díval. To bylo rozkošný úplně. Ale jako, ale byl to takový ten outplay, jako si v HD úplně. Sid HD, ty jo. Prší, prší. Never fail. Feed the beast. Obviously. Katarina missing. I am. Oh. They will come. We'll be ready. Já prostě nemám ani hůčinu, protože já nemůžu ani farmit na tom botu. Kdyžte Ash, co píše 7-0. This suit hunts in the manner I choose. An enemy has been slain. No a zas já, bo. I'm shield, like a... Ečku, tak nenávidím. OK. To bylo fakt zabít. Gen. To bylo hodně gen. No ne, 10 0. Oh, to si říkáš tak, jdu. To už někdo někoho zabil? Tak když prostě přijde Barvik, tak jenom zdechne a jestli tam toho mu pomoct, tak zdechnem taky. Tak já zkusím jít na top. Já jsem to jenom pojebal, tady přišel Šejko. Tak když tak dávej bacha, tam byly někde pastičky. Aj. Oh. Oh, viděl jsi to, ty jo. Viděl, ty jo, ty kdyby jsi si přišel, tak je uspaný, to je. Tak a jdu pryč. Some recoil at the side of me. Underneath the shell, would they see I'm just like them? Oh! Hold our ground. Attack them in there. Oh! A tak se mi to líbí, jak skvěr. KS, jako vždycky. Myslím, že si na to vzpomínáš? Určitě. Že jsem byl vždycky na straně. Jak na mě byl vždycky na straně. Taky zase vyžírá. Co je tam to pípání pořád? Tak to je vždycky, když každou chvilku takhle to... Bacha vládě, dejš tak tady? To spíš 10 dolarů. Tak to je to ode mě?
Nebo co? Nevím, jestli slyšíte Matýska, tak občas on udělá něco, že? Řekni ahoj! Ano, přesně. No teďka jsem na zás, takhle to prostě, jak když ve videu nadáváš, tak potom když to jakoby pípneš, víš co? Já jenom odkud... Nebo když pokladna, víš co, když pípeš. Já to dělám, já. A já, no proč? Ty to nevím, jo. Vole, vábě to nejvyšší rej. Ty vole, ještě ten přijde ten shape, já se asi budu objevit. Zrovna zase teďka ne, prostě teďka ne, teďka to si nepůjde. Jdi dole, ne, kde je, tam, dobrý. Jo, tady je, u nás. Tak já můžu v klidu zabít tomu svého smrda. A jsi špíči, kundo. Tak jo. Nevím co stalo, ale jo. Přežil jsem. Tak jo. Hej, zapte tu Ašu, ona je 11-0. Ježiš. A myslíš, že tam to jako podaří? Nula. Já vypnu to pípání, počkat. Co to vůbec dělá to pípání? Ale já mám, ne, já mám jakože ty, jak se tomu říká, memes buttons, slyšíte to? Jo. Já když hýbu kamerou kolečku, tak víš co. Jo, jasně. Ten, kdybych náhodou hrál nějakou hru, jako je League of Legends a mluvil zprostě, tak víš co, pro tomu. Kdyby se náhodou mluvil zprostě, kdy to vypípá. Kdyby náhodou. O, pěkný KS, Zrzek, konečně, first kill. Učí se od nejlepší. Jak to pojem toho Shakea, kde ten čurák zase je? Ten už umřel. Dobrý, je mrtvý. Fajn. Můžeš si zkusit něco dovolit. Foolish quality. Mrtvej. Ani nevím, že já. Půl, pojďem na Tašu. Myslíš, jestli mě tam chce, když má 10 kilo. Ale bacha, už je 11-1. To není za 0. A kurva, ho vidím, ne? Já, co to dělám? Já umřu na tohle, co to si děláš, prdel. Tam byl ten jeho skrubnej šešek. Oh god. Já jsem to potrobil. Olala. Tak. Já musím pomáhat, kdy to tam stát na to je mrcha, jak ti tam killoval. Jo. Dobrý, pomstil jsem tě, ale. Děkuji. On má plán, a vyšlo to. Máš plán? Jo. Jo. Jo, dobře. Dobrý, krásno. Dobrý, z 2-7 na 5-7, to se mi líbí. Já to nechci asi. Zdál to jedu? Tam se spawnul. Jo. Teda, nevím jak mi vyšlo zabít tu Ašu, jo, ale mám ji. Už 11-2. Matěj, my bychom hlavně měli pušnout bot. Já tam jdu pro... No,
Ty to jině můžeš už tady, já bym jenom tu farmu a jdu zpátky. Já to sfarmím a... Bacha na tento kol. Tak to je pěkný skin, to je ažky. Jo, to je krásný. Ale jde nahoru, je strašen. Ti nepomůže, bohužel, promiň. A ještě je hodně overkill už, no. Píše mi David. Jo. Ty hraješ se Zrzkem. Teď bude hrát s něma, no? Jo, další rovno. To už zase bude mít český rovný. Nebudu. A ty jo. Já jsem v tom tak špatný. Prosím tě. Úplně v klidu. Ale mě se taky nikdo nedaří. Pro mě jsem si hrál už do hajzlu radši. Bacha na to až kumat, jo? Bude mít zkusit nějak zem. Tak jo, jako to půl, nejsi. A je dobrý, já to stíhám. To stíhám. I can make a difference here. Bacha, jde vám tam. Upsi, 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 upsi. Jak jde Tureta? Bacha, Vláďa? Ne, dobrý, to. Tak si taky si říkáš Tureta? Nevadí. Nemohu najít co, tu Turetku. No, já si bojím, že se přijdu na to, po ní jsem bez toho. Ne, jdu na draka. An enemy has been slain. This is my purpose. Learn. Až to možná dělá to draka. Jo. Má ho. I came for the hunt. No. Tak už víme, kdo bude mazat Ešku, Barvy. Co ono teďka smazlo doslova na tři útoky. Katarína někam. Asi jde na top. Ok, dobře. Protože ta se tam fakt hodně bolí. Jo, pro nás to je stop. A je to fakt jen. Ten pár bych to ještě dal kmečkem za půlku. Dobrý, tak pak. Dobrý, tak pak. Dobrý, tak pak. Dobrý, tak pak. Jo, ale netrefil jsem. Pohodě, pohodě. Žijem. Co, já tam jdu tak. Bude sranda. Přidám se. Okej. On na Vladimíra. To někde? Jako jo, no, ale já tam nic nemám. A není tam vězy. Čakra! A já tam nemám vězy, nemám vězy. Díže. Je někdo? Jo, máte. Mazej, vězučkem. Jde tam dva. Spíš jeden, ale tak. Ne! Tady kam? Basic! Mně se nepoužil basic, jinak bych to Vláďu měl. Hej, ne, mně se nepoužil basic, jinak bych to Vláďu měl. On byl fakt na jeden můj basic. Jednou do něho stačilo střelit, jednou.
Ňam, ten barbek si tady mohu třeba na tom killu. Na ten kill. Tak, ne, ty vládě za... Ty se strane, o to mě tak au. Tento red úplně zničená neskutečně. Tady chvíle. Dobrý, pušťme. The void will not consume. Kámo, vážně, ten Vladimír napsal S po tom, co ta Katarina musela zachránit. Vladimír ještě vrátka, jestli se dokně jeho skóre. Kámo, on prostě Katarina zabije toho Barbika a Vladimír se to volá ani nedot... a on napíše S. The fuck? Už ten Vladimír. Good day for a hunter. Ale už nemám daty, jo? OK, pěkně. OK. Zrcel. Už vymyš, tak pojď na nám. Survival means no stopping. The void means. Je down. Není down. Je down. Není down. Je down. Je down. Já si nemůžu dostat od ní. Já nevím. Počkej. Tohle nějak se tam prostě tohle zase. Aaaaaaah! Ty taková děvka sportující. Kde byl ten hlava? Celou dobu. Dobělo se. No tak to, jo, pěkně, vyhrážím to. Kuma, to by se teďka taky nedaří, 5-5. Hadej, proč? Že chcípám úplně na všechny. Hlavně na Ašku a na Katu, vždycky. Jo, no, ještě je overkill. 13-3. Třeba teďka mi naprcela 15 damage během, asi nevím kolik to si pár sekund, ta Katarina, takže. Já se chcem ho tak maximálně modlit, ať ti někdo zabije. A nebyl tam ten Warwick, jako nebo kde byl ten Warwick vůbec? Byl prostě tady byla až na Strashen. Aha, já jsem si říkal, proč není tam u nás totiž. Tak asi budu čekat, až na disky vlazu. Ježiši, kámoši. This world is changing. We decide. Jo, Aška trash. Tak asi na to s... A Aška zase vzala solo draka. Jo, a to Aška vysvěš. Tak jo, ale myslím, že asi tak se máme všichni, že? Aha. Nic na to, že to je ale... On ne až tak damage, no spíš to není attack speed jako. Ona by ani tolik nedělala, kdyby neměla tak velký attack speed. Ale že ona to starý, ne? Co říkám? Když kdyby ale neměla takový velký attack speed, tak ani nedává tolik nebyl taky. Víš co? Forgiveness is hard. It's so very že moje žena je na půl mrtvá, to nevadí, tak budu milovat tu půlku, co není. No. Je. Do prděla. Je nevyslo. Hi, bud. Tak
I was surrounded by nothingness. But I was never alone. Memories. Mám těka se mi vůbec nedaří. Co? Anička šest sedm, jo? Já si stíla říct, ani. Já vycházím za vám, ale... A Katarína? Okej. Aha! Pět ve dva. Já jsem tam nemohla pohnout, oni stali všichni kolem mě. Pět ve tři. Koho pak chytli, kde tam ten fight vůbec vznikl, to znamená bylo úplně ten já nevím. Já se tam šu na to midu tady se Zrzkem, pak jsem přijde ještě Anička a teďka jenom tam naběhne těch pět lidí a že? Krásné. Já nevím, co se stalo. To šli na nás fitli. Co se stalo? Já neutěším, že to není ani věc. Katarina. Mamoška. This dude hunts in the manner I choose. Jsme se grupou, ale ne jak Marvin. To je grupou. Prostě asi žádačí nebo já nevím co. On je úplně retardovaný. Ale však tam prostě byly dva papíři a kde on byl? My tam fajtíme a on se tady hraje se žábou. Aha, on dělal žábu? Co? No dobrý, no další hru už tady je dávat, takže nás je pět. Můžeme trojit aspoň všichni společně. On je úplně postihnutý. Stihnutý. Neposlednutí jak stíhačka, vole. A dělej, teď umře. Aha, on je až tam? OK. Nevím, jak se tam dostal, ale jo, je tam. Tak a umře. Právě je po smrti. Já se tam něco neudělá, když ten Barvik je po smrti, takže. Ale to nevím, no. Ale jako já jdu, no, ale... Kou, pojď, buď to be, počkej mě. Kde jsi? Tady. Pojď rychle, já už nepojď. Já můžu něco. Aha. Ten dešť nedávej do mě, že je tam trash. On ti chytí hnedka, potom se tam dešť. Ne, ale mě tam někdo dal hrozný damage. Mě tam se čátku dali tak za 300 a někdo mi tam dal za 1200, kámo. Ty jsem byl až krá všichni. Jo, ale někdo mi dal za 12 denním hitem. Ha, surrender, to znám. To je furt stejný. Surrender je furt stejný. OK. Týmově jsme se shodli na tom, že to prostě neukončíme, budeme bojovat do konce. Ale, vlastně, když je povraždíme, tak může mít barona a entnout to a pušnout to. Jako nehorázným způsobem. Jo, ale já myslím, že ho porou dřív.
kurva. Jsem tu kuráku. Přesně nic nás. Mě líbilo, jdeme zabít. Ne, to je zadarmo. Já úplně, jo, přišli mi pomoct, a tam najednou prostě celý nepřátelský tým a já. Aha, tak asi to nejsou moji. Asi jsem tu, hej. Takový velký damage. Máš 14 čas. Jo, přesně to. Oni tři mají teďka 14 kilo. A náš Bardek má 17, ale tam byl jako na obřadníci. Tam byl jako jenom zabít. Help. Okay. Okay. I survived the void. I refuse to let death end. I refuse to accept it as my fate. Co to vole? Já tam nepůjdu. Před kouký snad to. Máme tady Bineone. Tam se chodí. Já potom můžu to napsat Petru nebo někomu. Ale dá to. Exploit them safe. Já
fuck. Je? Už máš tu kamarády. Jo, si taky večer pisu. To mi nedělej. I can make a difference. Máte, rozděl se. Dobrý, aha. Ty vole. Vy jste jediní elegáni, prosíte, tam tady ničí ty velcí ty, turety. Já to se třeba bráním a máte judodí. Ne, já si nám všel, že se do toho trovat toho barona. Jo, nech to trovat barona. A ta Katarína městka mi zahutila. Vanilla Bear by ti dalo. By tě roztrhalo. Podívali se mi jsou na baronovi a Katarína mě zahučila skrze. Nikdy to nevzdal, ale jo, 43 minut jsme se drželi. To je fajn. 43 minut. To už bylo 45 minut.